Mám velikou radost, že jste tady. Určitě jste přemýšlel za ten týden od té doby, kdy u vás pošťák Ondra byl, kdo si vás mohl pozvat do pošty pro tebe, kdo tady sedí za tou stěnou. Kdo si myslíte, že to může být? Pravdě, jsem o tom asi moc nepřemýšlel. Vážně ne? Ale přemýšlel jsem, co tady řeknu. Protože... Chlapi, my tady tvoříme dějiny, ty. Abyste pochopili, já žiju v Mostě. My tam vlastně máme jako ty sociální problémy. Oni jsou teda i jinde, ale myslím, že u nás v Mostě jsou prostě nejvíc. A my jsme s klukama dali dohromady konkrétní body, konkrétní řešení, co s Mostem. Aha, a nechcete přeci jenom si nejdřív popovídat o tom, kdo může být za tou stěnou? Nezlobte se, já tohle musím říct. Mm-hmm. Takže za prvý, chceme snížit cikánský menšině cenu za sběr železa. Jo? Aby radši šli makat, nerozebírali paneláky, prostě, který my potom platíme. V praxi to vypadá tak, že cikán přijede s dvoukolákem na sběrný dvůr a dostane dvakrát méně než bílej. Diskriminace, jasně, ale pomůže to. Já už si nebudu moc nikdy vrátit do školy. Ty říká pravdu, ne? Konečně. Já nechci být neslušný, ale to jsou důležité věci pro náš region. Já nevím, jestli vy víte, že potom, co komouši přesunuli ze Starého Mostu kostel na Nebevzetí, mm-hmm, tak že ten kostel je orientovaný na jih. Aha. No, ten kostel se prostě musí otočit, aby byl orientovaný na východ a mohl se znova vysvětit. Bůh tě odmění. A v neposlední řadě, my chceme přísnější kontrolu karbanátků ze severočeských masokombinátů, protože po karbanátku uhlířová svačinka, tak se jmenuje ten karbanátek, jsme všichni v hospodě dostali vyrážku. Chci říct všichni, jsme byli vysypaný prostě, jenom na Frantovi to nebylo vidět, ale je to jenom proto, že Franta je cikán. Bylo to na mě vidět, že jo? Já děkuju. Měl jsem vyrážku. Jo, měl jsem vyrážku. Hej, vždycky Most. Jo. Tak vy trošku teda tušíte, ne tak moc, jak to chodí v poště pro tebe. Tam na té obrazovce uvidíte člověka, který si vás pozval. Potom máte možnost se rozhodnout, jestli se s ním chcete setkat osobně. Uvidíme, prosím. Děkuju. Ahoj. To jsem já, brácha Pavel. Prosím. Byla jsem na operaci. Teď jsem tvoje sestra. Dáša. To si děláš prdel. Ahoj, Luďane. Já jsi sluz. No to je nahraný, to není možný. Pavle, já tě... Brudr. Tě vidím a poznávám tě podle toho. A co? Co si to chlape ze sebou udělal, teď si na tátově pohřbu zleště víceméně normální. Já vím, já tě rozumím, já jsem ještě neměla úplně všechno hotový. A taky jsem se nechtěla na pohřeb líčit, já jsem neměla vůbec v plánu ti to říkat, já jsem... Jak to mluvíš? Taky jsem, Míša, já jsem nebyla ještě připravená ti to říct, taky jsem myslela, že se... Možná vidíme úplně naposledy, tak jsem měla trochu strach. Luďku, já vím, že je to těžký pochopit, ale je to tak. Já jsem Dáša, já jsem tvoje sestra. Tohle je prostě špatně. Já se vracím do Mostu. To se teda nevracíš do Mostu, opovaž se tam, Pavle, vole, ukázat. Chci začít. Jená doba, no. A proč lezeš do televize, ty Pana vole, to právo. Ty se prober, ty vole, tak když jsi prostě, vole, ujetej, vole, když jsi vychýlený, ty vole, tak se jdu někam schovat, ty vole, do díry, ty vole, nalezu s tím do televize, ty vole, proč mě s tím obtěžuješ, proč mě s tím sereš, vole, zrovna teď? Luďku, já mám na vás ještě jednu otázku, můžu nechat odstranit tu stěnu, která je mezi vámi? Pavle, náš táta se obrací v hrobě, náš táta se obrací v hrobě. Luďku, můžu nechat odstranit tu stěnu? Luďku, klid, prosím tě. Ty buzno. Luďku, můžu nechat odstranit tu stěnu, která je mezi vámi? To je taková poslední otázka, kterou na vás mám. Pardon, stěnu. Brácha, jestli ji můžu odstranit? Víte co, buďte tak hodná, mohla byste odstranit tu stěnu? No, výborně, dobře, tak to mám radost. Tak prosím, dejme stěnu pryč. Nedělej to. Nedělej to. Ahoj, brácha. Já tě zabiju, Pavle. Já tě vykustím, ty. Luďku, prosím vás, ty se nebudete rušit, no, ty je žena, Luďku. Já jsem se vás, ale
vysíláme přímým přenosem. Já samozřejmě doufám, že Luděk se zvykne na svou sestru Dášu, že jsou dobří a vás milí diváci. Tak já jdu spát k Dušanovi. Přiběhnu, pošty pro tebe.